Krásný večer. A já vás vítám, moje drahé duše, moje drahé ženy, moji drahí muži, u dalšího video rychlo výkladu z nádherných karet Lenormand. Budeme se podívat na to, co má být zase skrze univerzum pro vás předáno. Láska. To je to, oč tu běží. Láska, to je to, co nás nejvíc těží. Takže, co má být uviděno? Rychlá energie. Ano. Hora. Něco nepřekonatelného. Nepřekonatelné srdce. Nepřekonatelná láska. Ty to cítíš, viď? Cítíš to štěstí, který on ti nese. A je to pro ženu, jsem si jistá. Vibrace ženy. Ale je tady tajemství. Je tady uzavřená kniha. On je uzavřená kniha. Nechce se projevit. Má tam spoustu strachu a bolesti. Nespracováno něco v něm v minulosti. A to vám tam vytváří ten odporný, velký, postavený hrad mezi vámi. Pomyslně, ale nedokáže se dostat k tomu tvýmu srdci tak, jak by si přála. Je v rozumu. Má vyplé emoce. Řeší toho tolik, že nedokáže na lásku teď ani pomyslet. Natož pak ji cítit. Hvězda splněných přání. Přátelství a věrnost. Posun. A něco nového. Přichází, moje drahá, moje milá, něco nového do tvého života. Co ti to srdíčko a to štěstí naplní a je to nový muž. Není to ten, na koho si myslíš. Tohle je nová energie. Je to někdo nový. Je to někdo, kdo ti ukáže, co je láska. A tohleto srdíčko ti rozbuší naplno, na 100%. A bude ho rozbušovat dnes a denně. A ty budeš hlavně rozbušovat i to jeho. Protože tahle láska bude vzájemná, bude opravdová, bude pod krásnou hvězdou splněných přání. A ještě jeden vzkaz ode mě. Ohledem na jedno téma, které jsem dnes řešila s jednou úžasnou světelnou ženou, chci vás poprosit, abyste se rozmysleli, komu vložíte svoji duši. Komu dovolíte nahlédnout sami do sebe a od koho si necháte udělat výklad. Protože někdy vám dokáže rádoby kartářka, rádoby léčitelka vytvořit víc škody nežli užitku. A mluvím i z vlastní zkušenosti, která se mi v nedávné době přihodila, kdy jsem se prostě nechala vtáhnout do nízkofrekvenčních energií. A hodně se to na mě propsalo. Buďte opatrný a vkládejte svoji duši jenom těm, ve které máte důvěru. Vnímejte intuici. A věřte tomu, že když vám někdo nabízí výklad za 200, takže to neznamená, že to umí. Protože energie, kterou vkládáme do vašich karetních náhledů a do vašeho léčení, protože to je to, oč nám běží, je naše. A je potřeba, aby to bylo vyvážené. My nemůžeme jenom dávat, z čeho bychom potom čerpali. S láskou, vaše Míša Silja.